Domácí FK Mohelnice tuto soutěž hrálo 3 sezóny mezi lety 2015 až 2018 a tím nejlepším výsledkem bylo 9. místo v soutěžním ročníku 2015-2016. Střídání domácího mužstva, ze hřiště odcházejí hráči
číslo 7 Petr Čang a číslo 12 Martin Srdinko a nahrazují jej s číslem 15 Martin Vokoun a s číslem 18 Ondra Brulík. Ale, musíš přemýšlet.